Přímo hled! Pane veliteli, po krstu asiči jsou nastoupeny pochodu ke skladnému výučím záležení sboru. Podává našou tvář. Děkuju, zahraďte se. Bravo, v bok! Směr přímý, pochodem vchod! Tam jako bylo vůbec. Kdo byl překvapený, jo, to?
Takže dobrý den. Vážené hasiči, vítám vás na oslavách 130. výročí založení sboru dobrovolných hasičů v Číšovicích spojenou s okreskovou soutěží. Já bych nám mezi námi přivítal starostu okresu pana Vrátila. Pana Malýho. A doktora Maxu. Starostu obecního úřadu Antonína Lidera. Tomu předávám slovo. Děkuji. Hasiči, pohod! Jsem rád, že vás všechny můžu přivítat u příležitosti 130. výročí založení hasičského dobrovolného sboru Příšovicí. Je to významné výročí a je to významné výročí zejména proto, že to je výročí práce lidí, kteří se starají o druhé. Starají se o jejich bezpečnost, starají se o jejich zdraví, starají se o jejich majetky. Chci vám poděkovat, nejen vám všem tady přítomným a v současné době pomáhajícím svým bližním, ale i všem, kteří byli před vámi a na které bych rád, abychom teď v minutě ticha vzpomněli. Děkuji vám. Je vidět, že hasiči to mají dobré zejména tam nahoře, protože počasí se si objednali výborný. A chci vám pro dnešek popřát, abyste si své výročí užili, abyste v soutěžích byli soupeři, kteří mají čest v těle, abyste soutěžili čestně, abyste soutěžili ze všech sil a aby vyhráli ti nejlepší. To znamená samozřejmě přišli ti naši hasiči. Přeji vám všem krásný den a dobrou zábavu. Dámy a pánové, hasičky, hasiči, vážení přátelé, sestry a bratři, dovolte, abych pozdravil vlastně vaše výročí, vašich 130 let, který není málo k tomu, aby se práce, která se dělá dobrovolně, aby se zúčtovala. A mohu jen krátkosti říct, že vlastně oslavujeme po druhé. Poprvé to bylo jako se vším v restauraci Jilm. No a teďka je to se soutěží tady u vás v Příšovicí. Takže přeju do soutěžení hodně zdaru, protože jak jsem slyšel, tak vlastně pořadí je určeno už. Ale k tomu se ještě vrátíme. Já myslím, že by byly zbytečné protesty. Takže to je z naší strany. Chtěl bych říct, že okresní sdružení i krajské sdružení si velmi váží vaši práce. Za poslední dobu se vlastně udalo dost věcí tak, aby okrsek, který je v podstatě Pěnčínský, který je jeden z největších v rámci okresu Liberec, aby zaujal své místo. A aby ti, kteří teda spolupracují s námi v rámci okresního sdružení, aby prostě dostávali ty správné noty do ruky a aby včas reagovali na to, co se vždycky v té dobrovolné hasičině děje. A protože jsme účtovali a protože nevím, jak to zdůvodnit jinak, ale určitě dobrou práci a tím, jak tady mluvil váš pan starosta obce, dostalo se vám text, že vám k vašemu patoru bude předána sluha od okresního sdružení a okresní sdružení má tuto sluhu udávat v rámci 150 let založení prvního hasičského sboru v Liberci. Takže i toto jsou takové slavné dny a dovolte mi tedy, abych sluhu
vašemu praporu předal. Děkuji vám za pozornost a těším se, že uvidíme ještě i hezkou soutěž. Děkuji. Na závěr bych chtěl poděkovat všem sponzorům, kteří naše akce sponzorují, nejenom tuhle, ale i jiné akce, hlavně obecnímu úřadu, který nám jak finančně, tak i nějakýma těma dárama přispívá a pomůže. Teď bych dám slovo veliteli, který povede soutěž. Tak, dobrý den. Ještě než bych nějaký věci, tak bych chtěl tady jménem výboru hasičů Píšovicí bychom chtěli poděkovat našemu starostovi hasičů panu Antonínu Matáčkovi. Poprosil bych, že bych přišel sem. Tak děkuji, že jsi nás zabil. Za to je krásně. Je to poděkování za to, že jsme to organizování celého dne a všechno, jak tady je si připravený. Takže jenom děkujeme. Takže soutěži, všechno je připravený, první budou samozřejmě útoky, krát u těch útoků bych poprosil Bečka od rozdělovačů, jestli by šlo tahat ty káži, dá se tam na Bečko a bude vás hodit ty káži. Tečka se vedou, pokud dajte bokem a vedou se bokem. Měření to bude pro lidi se časovírou, a myslím si, že to může a počí. Pozadí je všem jasný, jaký, že určitě, protože jsme hlasovali, takže hasiči. Pozor! Kestrolu, rozko! Thank you.